Dane, já jsem se celý týden vyhýbal problému, tak pojď vás. To jsi to zazděl první večer, tak pojď. Oni pojď, už bych to... Kluci, přímo nohou by šup, už to začali. Já si taky dám. Neteče. Neteče. Kopate. Pozor. Počkej, pojď mi dám točit, vole. Pojď, Miloši, pojď. To on je z druhé strany, piča, vole, ne? To máš pak. Dobrý on. No to se peš, že je to. Počkáš, ty z druhé strany, bo to říkáš, že to lepší. Počkej, vole. Pravá, levá, vole. Já tam něco změním. Co nám pustí do pravýho, vole. Já jsem napěněný, stříká to přes ten čroub vepředu. No nám to hrozně vadí. No kapitole držky, jo. To málo tahne. Počkej, běž pryč, Miloši, už. Já jdu pryč, vole, ale je to dobrý. Ty vole, dívej se, dezinfekce, vole. Dezinfekce, vole. Hovado. Nahý, vole. Peťo, pojď taky, pojď. Pojď. Fuj, toto je to. Tak si někdo by to podrží taky. Tak mi to podrží někdo. To se musí. Jo! To je krásný, počtem to také do Skocka, dívej se, do Jirka, vole. Fuj, to je to dobrý. Ano. Ty tam nejdeš. Ty tam nejdeš. Ježišmarja, dí. Tony, dělej. Šel jsem já, tak mazej. Tenhle ten to ničí, pojď. A pořádně, jo? Jo! Takhle cucel, ty vole, to je hovado, ty vole. Horská služba, vole! Kluci, ještě detail. Tenhle za to může, tenhle, ten taky, tyhle všichni. A já nejvíc, vole.